Jestli mě slyšíte, jestli je všechno v pořádku, jestli mám stabilní připojení k internetu, takže já vás ještě jednou tady zdravím všechny. A krásný večer, Leni, moc děkuju. Perfektní, takže ještě počkáme. A navíc se odpovědi, jestli mě dobře slyšíte, vidíte, takže vypadá to, že ano. Takže já vás tady všechny moc vítám. Já se tady ještě jenom zavřu vyskakovací okýnka. Tak, já vás všechny tady moc zdravím a vítám, přeju všem krásný nedělní večer. Mé jméno je Michaela Farník a jsem dvojitý diamantový manažer Harmonello. A dneska jsme tady společně proto, abyste se dozvěděli více o této fenomenální a úžasné příležitosti a ne jak získat více zdraví, více času a více peněz do vašeho života. Takže já se moc těším, jak se to společně dneska užijeme a pojďme se do toho společně pustit. Takže ještě jednou krásný večer. Tak, nejdřív na začátek bych řekla velice ráda něco málo o sobě. Takže, jak jsem říkala ještě jednou, jsem Michaela Farník. Já jsem z Českých Budějovic, byť pocházím z Jindřichova Hradce. A vlastně v čem mi dává smysl a přesah příležitost, kterou vám chci dneska představit? A já jsem dvojnásobnou maminkou na mateřské dovolené, teďka vlastně v současné době s mladším synem, kterému vlastně byl nedávno jeden rok. A já jsem vlastně začala podnikat již s první mateřské dovolené, a to v oblasti osobnostního rozvoje. A jsem tedy mentorkou, jsem koučkou a jsem spolumajitelkou studia hradební v Českých Budějovicích a jsem podnikatelka, která řekla obrovské ano své životní příležitosti a která ke mně přišla 6. září roku 2020, kdy společně s mojí partěčkou a s mojí sponzorkou tady v Harmonelu, Tereskou Houškovou, kterou máte všichni možnost vidět i na fotce dole, nám opravdu tato příležitost, jak bych to řekla, spadla přímo do klína a vlastně v době, kdy my jsme právě otevírali naše studio v Českých Budějovicích a vlastně tak to, jak bych to řekla, tak za pár dnů vlastně přišel druhý nejdelší lockdown a právě díky Harmonelu my jsme naše studio mohli nejenom dokončit, ale opravdu jsme mohli, jak bych to řekla, růst proti trendu té dnešní doby a já vám všem chci dneska ukázat, jaké vlastně možnosti jsou tady pro vás, pro všechny. Takže ještě než se do toho pustíme, tak tady bych moc ráda pozdravila celý náš Infinity tým v čele s Eliškou Gájiš, Radkem Malovým a Tereskou Houškovou. Moc ráda bych i pozdravila manželé Benedovi, Janičku s Petrem a celý Benetým. A je mi opravdu velkou ctí, že tady dneska mohu být a že opravdu mohu pro vás všechny vysílat. Takže přátelé, pojďme se na to společně podívat a pojďme se a na to, jak se říká, pojďme se do toho společně pustit. Takže já vás vítám na prezentaci fenomenální společnosti Harmonello a my se dneska řekneme vlastně, co znamená to naše Harmonello krásné logo a co vám vlastně i připomíná tohle to naše logo, protože já když jsem ho viděla poprvé, tak jsem si říkala, no tak to něco úplně úžasného a hned jsem chtěla vlastně vidět i více, co vlastně je za tím logem schované a vlastně co všechno vlastně to logo skrývá. To naše vlastně ten náš název Harmonello je od slova harmonie, neboli harmonizovat, dávat do souladu a či balancovat důležité oblasti člověka, ve kterých se dnes mnoho lidí potýká s problémy. To vlastně háčko znamená help, to znamená pomáhat, pak je tady vlastně možná vidíte krásně nekonečno, což je síla, stabilita, věčná hodnota a také neomezená a nikdy nekončící možnosti. A dá se říct, že vlastně pro mě nekonečno vždycky bylo a je i mým osobním symbolem, takže když jsem viděla, že ho tady máme krásně zakomponované v tom našem logu, tak jsem byla naprosto nadšená. No a jinak, jak možná vidíte, tak vlastně i to celé logo připomíná vlastně motýla, motýlí křídla a vlastně motýl nebo symbol toho motýla je víra, příroda a právě ta svoboda, což je rozhodně něco, co Harmonello dalo rozhodně i mně. Tak pojďme dále. Na čem vlastně stojí Harmonello? My vlastně stojíme na čtyřech základních pilířích a to vlastně na finančním zdraví, na psychickém zdraví, na finančním zdraví, já jsem říkala, jsem fyzické zdraví, ano, psychické zdraví a finanční zdraví. A pak je to také samozřejmě prevence, která je velice důležitá a já bych řekla, v dnešní době, v době covidí, která se jen tak nevidí, je ještě několikanásobně důležitější. A my se teďka společně představíme vlastně tváře nebo lidi, kteří stojí za tady tím úžasným projektem, vlastně naše vedení, kdy z levé strany můžete vidět pana Ondřeje Nedomu, což je náš generální ředitel, který se vlastně stará kompletně o výrobu, o zásoby, aby ty naše lahvičky, my jsme je opravdu neustále měli k dispozici. Vedle něj se nachází Monička Horvátová, což je výkonná ředitelka, která má na starost celou podporu celé firmy, ale také vlastně sklady, dopravu a tak dále.
Vedle Moničky se nachází náš Michal Karmazín, což je obchodní ředitel, který je opravdu člověk se srdcem na správném místě a který se stará o nás, o všechny, o celou síť, o lídry vlastně této firmy a samozřejmě i o vás, o všechny zákazníky a tak dále. No a v neposlední řadě tady máme i našeho pana doktora Petra Ryšávku, který zastupuje v Harmonilu odbornou a vědeckou radu a který je opravdu, jak já říkám, odborníkem na slovo vzatým. A vedle pana doktora se ještě nachází pan doktor Lukáš Zrůst, který je ředitelem investic, akvizic a právního oddělení. Tak, tady vlastně máte možnost vidět na tom dalším slajdu naše sklady, které se nacházejí v Brně. A tady vlastně vidíte i kancelářské zázemí celé firmy, které se taktéž nachází v Brně. A dále tady vlastně máte krásný pohled do našich harmonelých laboratoří, a kam se vlastně pravidelně mohou i úspěšní v rámci našeho harmonela vlastně podívat, a to od pozice Gold a výše, a seznámit se vlastně tak s panem doktorem Ryšávkou, ale i právě s celým tím pozadím a vlastně celé té výroby a celé naší firmy. Tak tady vlastně máme takových ještě jenom pár momentek, kdy jsme právě byli na návštěvě v laboratořích u pana doktora Ryšávky a tady vlastně s mojí mamkou, s panem doktorem a s mým malým synem, dneska ročním synem, takže bylo to naprosto úžasné a moc ráda na tady tu akci vzpomínám a těším se, kdo další a další z našich týmů se do Brna, do laboratoří za panem doktorem vypraví. Tak tady máme ještě nějaké snímky z našich harmonelých akademií, které jsou vždycky nabité skvělou, úžasnou energií a hlavně informacemi, ať už od pana doktora Ryšávky, ale také od celé firmy, od našeho vedení. A jsou to vždycky akce, na které se velice, velice těšíme. V současné době probíhají hlavně online, a to vlastně ještě samozřejmě v závislosti na té době, vlastně v rámci které se nacházíme. Takže to jsou naše harmonelí akademie. No a my vlastně od našeho založení, kdy firma vlastně vznikla v prosinci 2019, takže právě ještě před tou dobou covidí, tak my stojíme na silném vědeckém základu a právě v čele s panem doktorem Petrem Ryšávkou, který je vlastně šéf vědecké rady Harmonelo. Tak a pan doktor, jak jsem říkala, je opravdu odborníkem na slovo vzatým a co je na něm naprosto úžasné, tak je to, že si nenechává to své know-how opravdu pro sebe a pravidelně vystupuje, ať už vlastně v různých magazínech, novinách, tiskovinách obecně, ale právě i v různých dalších sdělovacích prostředcích, v televizi, v rádiu, v rozhlase, tady zrovna konkrétně článek z idnes.cz. A také jste ho možná mohli vidět vlastně v show Jana Krause, kde tedy pan doktor opravdu předvedl za mě naprosto úžasný výstup, kdy právě mluvil o našem fenomenálním mikrobiom testu, na který my se posléze podíváme a dostaneme se na něj. Tak a tady už vlastně máte možnost vidět naše portfolio. My vlastně v současné době máme v naší nabídce 9 tekutých produktů, syrupů, takto krásných barevných duhových lahviček a 10. produktem je náš opravdu fenomenální mikrobiom test. A s tím, že jedná se o syrupy, které jsou bez cukru, jsou slazené stevií a každá z těch lahviček obsahuje opravdu velice, velice vysoce kvalitní vlákninu, přičemž naše syrupy jsou přírodní, jsou tekuté a jedná se o mixy, přičemž pokud zkombinujete i více lahviček dohromady, tak oni se mezi sebou synergicky podporují, to znamená, že ty účinky těch jednotlivých lahviček se mezi sebou násobí. A já sama vlastně užívám několik těch produktů zároveň, my se vlastně podíváme za chviličku pod kabátek každé té lahvičce, a abyste vlastně i vy viděli, co každá ta barvička obsahuje a jaké tam jsou opravdu skvělé možnosti vlastně i pro vás. A každá vlastně ta lahvička pod tou slívou obsahuje odměrku, abyste i věděli vlastně, jakým způsobem máte produkt nadávkovat. A jinak ty lahvičky jsou nerozbitné, jsou vlastně vyrobené z ekologického a plně recyklovatelného plastu, přičemž máme levné poštovné, v současné době doručujeme do celé Evropské unie a podporujeme vlastně těmi našimi syrupy, které jsou koncentrované, silně koncentrované, tak podporujeme pitný režim lidí, jelikož vy si můžete vlastně každý ten panáček, každého toho panáčka si můžete vlastně krásně rozředit do vody. Tak a tady vlastně ještě vidíte i pana doktora Ryšávku, který samozřejmě stojí za celým tím naším sortimentem, on je tvůrce a těch našich harmonelých syrupů. Tak pojďme dále. A pro koho jsou vlastně naše syrupy určené? Naše syrupy jsou určené pro celé rodiny, a opravdu od malých dětí až po dospělé. Jsou taktéž určeny pro seniory, pro zvířata. Máme opravdu skvělé reference i právě od našich čtyřnohých miláčků. A taktéž jsou naprosto úžasné a fenomenální pro sportovce, jelikož řeší to nejaktuálnější, a to je zdravý střevní mikrobiom a jeho podporu.
Tak a my se tady teďka jdeme společně podívat na ty naše jednotlivé produkty a začneme opravdu, a já bych řekla, tou topkou v našem sortimentu, a to je naše fialová lahvička Harmonello Pro Bio, které máte možnost vidět vlastně i na rolapu za mnou. A vlastně naše Harmonello Pro Bio obsahuje jedinečnou kombinaci 12 probiotických kmenů, které jsou navíc ošetřené vlastně takzvanou tindalizační technologií, díky které si probiotika zachovávají svůj účinek, a je to z toho důvodu, že ta tindalizace vlastně chrání všechny ty aktivní látky před žaludečními šťávami. To znamená, že opravdu ta tindalizace, nebo díky té tindalizaci všechny ty aktivní látky doputují vlastně všud přesně tam, kam mají, a to je do tenkého a tlustého střeva, kde vlastně poté dochází k tomu vstřebávání. Doporučená dávka obsahuje probiotikum vyrobené z 10 miliard bakterií a produkt je posílen inulinem pro silný synergický efekt právě na přátelské bakterie. Tak a co tady Harmonello Pro Bio všechno umí? Podporuje a vyživuje přátelské bakterie ve střevech, upravuje vyprazňování, pomáhá při alergiích a astmatu. Máme velice opravdu kladné zkušenosti u diabetiků a taktéž vlastně u lidí, které trápí koronová choroba. A také je úžasné právě na ekzémy, redukce váhy a také na potravinové intolerance, lepek laktóza. Je to právě z toho důvodu, že opravdu většina zdravotních kondic začíná právě ve střevě a ve chvíli, kdy jsou ty střeva opravdu v té rovnováze, tak poté vlastně funguje všechno i dalšího v našem těle. Tak potom tady máme naši oranžovou lahvičku Harmonello Flexi, která obsahuje jedinečnou směs kolagenu, MSM, chondroitinu, glukosaminu, sulfátu a boswellia serráty. A tahle lahvička je naprosto unikátní v tom, že obsahuje 5000 mg kolagenu v jedné dávce, což je, přátelé, opravdu, opravdu nekonečně mnoho, jelikož, dejme tomu, vlastně produkty na trhu, dostupné na trhu, které právě vyživují náš pohybový aparát, tak vlastně mnohdy v té denní dávce doporučují, nebo nedoporučují, ale obsahují 50 mg kolagenu, a to vlastně ještě většinou ani nehydrolizovaného. My tady vlastně máme hydrolizovaný kolagen a tím je vlastně ještě zvýšená opravdu dostupnost toho kolagenu pro celé naše tělo a samozřejmě i zvýšená vstřebatelnost. A co Harmonello Flexi umí, tak podporuje skvěle právě pohybový aparát, klouby, šlachy, vazy, skvěle uleví při bolesti svalů a artróze, brzdí degeneraci tkání, pomáhá při léčení bradavic a kuřích ok, také regeneruje pokožku při různých kožních onemocněních a díky Flexi opravdu máme i pevnější nehty, kvalitnější vlasy a je to vynikající anti-aging nejenom pro nás dámy, ale i pro pány, protože, jak jsem říkala, díky opravdu té vysoké dávce kolagenu v té doporučené denní dávce, což je jedna od 20 ml denně, tak vlastně krásně posilujete celé vaše tělo, takže Harmonello Flexi za mě naprostá paráda. Pojďme dále. Tak a tady ještě vidíme i reference na naší Harmonello Flexi, jak vidíte, tak opravdu úspěšně užívají i zvířátka, a tady vlastně reference s koněm nebo s kocourem, a jinak opravdu, ať jsou to různé bradavice, nebo tady vlastně i Renatka Hudečková, která opravdu vyšla ty schody i přesto, že je vlastně po operaci. A takže opravdu jí Flexi krásně, krásně vlastně pomohla. Tak potom tady máme Harmonello Vitality, naší zelenou lahvičku, ta obsahuje kvalitní aloe vera, která působí jako účinný antioxidant a přispívá k čistě organismu. Nevím, jestli jste slyšeli, nicméně aloe vera je známá tím, že opravdu kudy teče, tudy léčí, jelikož obsahuje saponiny, a já vždycky říkám, že ty saponiny opravdu fungují jako taková vnitřní opravdu myčka toho našeho těla, všech těch vlastně tkání a sliznic. A to znamená, že opravdu odstraňuje z toho těla všechno to, co není pro naše tělo přínosem. A my navíc vlastně v té naší lahvičce máme i jedinečnou kombinaci aktivních enzymů papaino, bromelaino a proteáz, a ty zase vlastně způsobují harmonické trávení, a nově vlastně navíc ještě máme v rámci naší vitality vitamin C, a to vlastně ve 100% denní doporučené dávce pro dospělého, a to vlastně v tom jednom víčku v té doporučené denní dávce. Tak a co Harmonello Vitality umí, tak má vlastně vysoce hojivý účinek, reguluje záněty v těle, jelikož o aloe vera je právě známo, že je protizánětlivá, antiseptická a tak dále. Dále je úžasná na otoky končetin, jelikož nám vlastně krásně rozbíhá i metabolismus v těle, zlepšuje zažívání, pomáhá při pálení žáhy, takže na reflux je naprosto vynikající. Jinak záněty ledvin a močových cest, různé ekzémy, lupenka, afty, opary, paradentóza, celková očista organismu, detox, stres, napětí,
napětí, únava, akné. To znamená, přátelé, opravdu pokud si přejete vlastně očistit to vaše tělo, tak hormonální vitality by vám doma teda určitě nemělo chybět. Tady máme potom další reference na naši vitality a za mě teda úžasná reference právě třeba u Lopenky, kdy v relativně krátkém časovém úseku vlastně byly již první viditelné výsledky, nebo jsou to vlastně různé bradavičky a tak dále, opravdu i různé akné a s vitalitkou máme fakt skvělé zkušenosti. Tak potom tady máme Harmonello Life, takový života budič a opravdu, jak my vždycky říkáme, pojďme si nalít ten život do těch našich žil, do celého našeho těla. A tato lahvička obsahuje úžasnou kombinaci dragon fruit, to znamená dračího ovoce, black goji a beta glukanu. Je to tedy vysoký obsah antioxidantů, vitaminů a minerálů. Tak, Harmonello Life, jak už jsem říkala, je opravdu života budíš, dodává energii a elán, já tomu říkám takový přírodní Red Bull, kdy opravdu pro nás maminky a je to, já bych řekla, nezbytná výbava domácnosti, pokud máte malé děti, tak rozhodně já s Harmonello Life startuji opravdu každý svůj den a mám ho moc ráda. A zároveň Harmonello Life vyvažuje hormonální rovnováhu, upravuje krevní tlak a cholesterol, dokonce i zlepšuje zrak a zrychluje metabolismus a spalování a skvěle podporuje imunitu. Jelikož právě obsažené beta-glukany jsou velice silné antivirotikum a ty naše beta-glukany jsou z hlivy ústřičné, takže já se přiznám, že kdykoliv i třeba doma řešíme nějakou rýmičku, tak nasadíme vlastně vyšší dávku, než je to doporučené denní dávkování, to znamená, dám si třeba denně 2 až 3 odměrky a opravdu do několika dnů, většinou zpravidla 2 až 3 dny a po rýmičce není ani památky, takže já tady tu růžovou lahvičku opravdu naprosto zbožňuju. Tak, pak tady máme naše tekuté zlato Harmonello Colostrum. A jak jsem už říkala, mnohými je považováno právě za tekuté zlato matky přírody. Je doslova nabito náloží přírodních látek, kdy kolostrum je mlezivo, které je vlastně odevíráno kravičkám do 72 hodin po porodu a slouží k dokonalému vývoji imunitního systému, regeneraci buněk a odstraňuje vlastně zvýšenou střevní propustnost. Já se přiznám, že na imunitu je to jedno z nejlepších opravdu, nebo jedna z nejlepších možností vůbec. A s tím, že naše Harmonello kolostrum obsahuje právě to bovinní kravské kolostrum, koenzym Q10, vitamin D3 a vitamin K. A já jenom musím prozradit, že tahle ta lahvička, která má už teďka za mě naprosto fenomenální složení a doma máme kolostrum moc rádi, hlavně moje děti, tak se nám vylepšuje, pan doktor Ryšávka nám tady tu lahvičku ještě několika násobě napumpovává vlastně novými složkami, aby to kolostrum bylo ještě úžasnější, i když sama teda zase musím říct, že jsem sama překvapená, že to ještě vůbec jde a my se moc těšíme, až bude nové kolostrum uvedené na trh a očekáváme ho někdy vlastně zhruba na jaře roku 2022, takže máme se jistě na co těšit a jinak, jak jsem říkala, Harmonello Colostrum skvěle posiluje imunitní systém. A máme teda vynikající i zkušenosti v rámci vlastně covidu, kdy při užívání kolostra v těch vyšších vlastně dávkách, než je doporučená denní dávka, tak jsme opravdu měli lehčí průběh této nemoci a rychlejší rekonvalescenci. Pomáhá zároveň i léčit zvýšenou propustnost střev, podporuje správný vývoj kostí a svalů, prevenci to i prevence osteoporózy a je to opravdu doslova elixír mládí, takže se přiznám, že i já mám kolostrum velice ráda. Tak, potom tady máme naši černou perlu, jak my říkáme našemu Harmonello CBD. A CBD a konopný olej je v dnešní době velice populární a nebyl by to náš pan doktor Ryšávka, kdyby ještě nevylepšil vlastně ten konopný olej o další přidané látky. To znamená, v našem CBD není pouze ten konopný olej, a nicméně je tady i obsažená omega-3 a to z těch nejkvalitnějších zdrojů, opravdu nejkvalitnějších zdrojů vlastně ryb severských moří. Dále vlastně v něm najdeme mikrobiálně aktivovaný zázvor a vitamin B6 a zase je to opravdu v naprosto fenomenální synergické a terapeutické kvalitě, kdy opravdu my našim harmonelikům, právě našim lahvičkám říkáme harmonelika, protože jsou opravdu vysoce kvalitní terapeutika. Mikrobiálně aktivovaný zázvor znamená, že ten zázvor je upravený, aby jsme z něj získali ještě vlastně mnohonásobně více složek a aktivních látek, které jsou přínosem pro naše těla. Tak a Harmonello CBD je opět velice úžasný na imunitu, jelikož konopný olej je opravdu skvělý na imunitu. A vlastně díky zázvoru obsaženém v Harmonello CBD je tady vlastně možná i redukce váhy. A dále Harmonello CBD je silně protizánětlivé a protinádorové, takže úžasné i pro onkologické pacienty. Je to právě velice silné antivirotikum. Dále zde máme i antiepileptický efekt, takže právě i je vhodný vlastně pro astmatiky. Já sama za sebe k Harmonello CBD ještě musím jenom říct, že vlastně minulý rok
rok v Rakousku probíhal výzkum právě u pacientů s těžkým průběhem covidu, kdy vlastně polovině těchto pacientů vlastně byl podáván konopný olej lékaři, bylo to vlastně kontrolovaný vlastně výzkum v rámci tedy nemocničního oddělení a druhé vlastně polovině pacientů byly podávány standardní léky, standardní medikace a co tedy lékaři velice, velice překvapilo, tak vlastně bylo to, že pacienti, kteří byli léčeni právě tím konopným olejem, tak byli za polovinu tak vlastně kratší dobu rychleji vyléčeni a zpět vlastně v kondici díky právě konopnému oleji. A minulý rok ještě vlastně probíhal jeden výzkum a ten už byl vlastně na opravdu české půdě, který vlastně probíhal pod Státním ústavem pro kontrolu léčiv a tam vlastně se zjistilo, že omega-3 mastné kyseliny vlastně v určitém poměru dokonce hojí i jizvičky na plicích, právě které vlastně způsobuje COVID. Takže za mě Harmonolo CBD právě vlastně v té synergii a v rámci těch aktivních látek, které zde máme, je naprosto fenomenální záležitost a zase další z mých velice, velice oblíbených produktů, který u nás doma rozhodně nemůže chybět. Pojďme dále. Tady vlastně ještě máme u Harmonolo CBD uvedeno, že právě i snižuje propustnost střeva, takže je perfektní na koronovou chorobu ulcerózní kolitidu. A jelikož právě Harmonolo CBD obsahuje vlastně vlákninu z kukuřice, tak je nenadýmavý, takže já opravdu doporučuji. Tak, pak tady máme ještě i tu B6, a co je skvělé, tak právě v té jedné odměrce, v té doporučené denní dávce máte 100% právě i vitamínu B6. A my už se přesouváme dál na Harmonolo Lacto, na naší bílou lahvičku, která podporuje množení laktobacilů ve střevě. Je to skvělá pomoc při překyselení žaludku a opravdu, když něco, jak se říká, nesedne, tak když se dáte panáčka lakta, tak dochází opravdu k okamžitému uklidnění toho žaludku rozbouřeného, takže zase lakto, jak já říkám, je určitě neměl chybět v žádné domácnosti. Navíc ke konci těhotenství ho doporučujeme i pro lepší rozjetí laktace. Já už v současné době nekojím, nicméně se musím přiznat, že vlastně než jsem porodila svého druhého syna, tak jsem lakto nasadila právě vlastně i díky galaktooligosacharidům, vlastně které právě lakto obsahuje a které jsou vlastně i přirozeně obsaženy v mateřském mléce, takže opravdu lakto je úžasná záležitost a právě jsem ho i popíjela po celou dobu vlastně kojení. Tak dále nám lakto pomáhá při chronických průjmech, zároveň máme i vyzkoušené na koliky u miminek a podporuje i lepší spánek, jelikož vlastně laktobacily pomáhají vlastně k vyplavování hormonu melatoninu, který právě příznivě působí na spánek a jinak pokud užíváte antibiotika, tak Harmonolo Lacto byste rozhodně měli doplnit vlastně jakožto péči o vaše střeva, jelikož dneska už víme, že antibiotická léčba nejenom, že vyhubí všechno to, co v tom střevě a celkově v tom těle nepotřebujeme, ale opravdu nám trošičku ničí i právě všechny ty přátelské střevní bakterie a my samozřejmě potřebujeme to naše střevo držet v té rovnováze a proto je více než žádoucí opravdu doplňovat i laktobacily v tom slova smyslu, že opravdu je potřeba tam dát k těm antibiotikům i to lakto. Teďka jenom koukám, že se malinko sekl obraz. Prosím, napište mi do chatu, jestli mě vidíte a slyšíte. Jenom mi napište, jestli mě, všechno v pořádku, perfektní, tak můžeme pokračovat. Moc vám děkuju, tak se asi sekl obraz jenom tady mě na notebooku, tak jsem ráda, že mě vidíte i slyšíte. Tak jinak pomáhá, i Harmonolo Lacto pomáhá i při akutních problémech s tlustým střevem, takže určitě doporučuji. Tak pojďme dále. Tak potom tady máme další z naší trojice probiotických syrupů Harmonolo Bify a ten je zase naprosto úžasný při zácpách, řeší problém s hemeroidy, krví ve stolici a tak dále. Dokonce jsme i zjistili, a tady vlastně mám i poznačeno, že když ve chvíli, kdy vlastně máme prasklé koutky vlastně úst, tak stačí namazat vlastně Bify a ona krásně vlastně zacelí i ty praskliny vlastně na našich v koutcích vlastně našich úst. Jinak je skvělý při problémech s tenkým střevem, čistí a zlepšuje psychiku a jinak bifidobakterie mají pozitivní vliv na krásu, kdy vlastně už tenkrát Kleopatra ve starověkém Egyptě opravdu věděla, že bifidobakterie jsou takzvané bakterie mládí, takže opravdu si je scháněla všude možně a doplňovala je do toho těla, aby právě udržovala vlastně samu sebe v té, jak bych řekla, věčné mladosti a oni vlastně ty bifidobakterie okolo 33. věku našeho života právě dochází ke snižování vlastně těch bifidobakterií v naší
našich střevech, takže určitě je žádoucí je zase doplňovat. Tady bych jenom řekla, že naše Harmonolo Bify je velice koncentrované na obsaženou vlákninu, takže všem, kdo si Bify budou chtít vyzkoušet, tak doporučuji určitě začínat s tím dávkováním postupně. A většinou začínáme zhruba na 5 ml jednou denně po dobu třeba týdne 14 dnů a teprve až poté navyšujeme. Samozřejmě, pokud řešíte opravdu akutní zácpu, tak tamto dávkování bude samozřejmě mnohonásobně vyšší. Nicméně to vám samozřejmě poradí ten, který vás dneska pozval na toto vysílání, takže se na něj potom určitě neváhejte obrátit. Tak tady vlastně máme potom další úžasné reference právě na Harmonolo Bify. Tady vidíme i naši diamantovou manažerku z Německa, Míšu Manejan, která i díky právě Bify krásně zhubla, krásně schodila na váze. Ono opravdu ve chvíli, kdy začnete podporovat a vlastně očistíte ty vaše střeva, tak byste byli mnohdy překvapeni vlastně i jakých váhových úbytků je vlastně možné dosáhnout. Takže já sama musím potvrdit, že je určitě velice žádoucí se starat o ty svoje střeva a právě jim dopřát všechno to, co je pro ně maximálním přínosem. Tak pojďme dále. Dále tady máme naši naprostou novinku, Harmonolo Slim. A já se přiznám, že jsem Harmonolo Slim ještě donedávna ani nemohla užívat, jelikož jsem byla kojící. A tento sirup není určený pro těhotné, pro kojící, tam tedy určitě ne. A co vlastně tahle světle modrá lahvička, která je právě určená na hubnutí, co obsahuje. Je tady opravdu více než 9 aktivních látek a pan doktor Ryšávka nám tento sirup opravdu, tak jak já říkám, nabušil, že a to složení je naprosto fenomenální. A vlastně Harmonolo Slim obsahuje L-karnitin, což je spalovač tuku, určitě moc dobře znáte. Dále glukomanán, což je velice kvalitní vláknina. A dále opunce je mexická, zelený čaj, koenzym Q10, ginostema pětilistá, aneb ženšen, chmel, monakolik K a chrom. A my se teďka půjdeme vlastně na ty aktivní látky podívat na jednu po druhé. Tak, jak jsem říkala, Harmonolo Slim obsahuje L-karnitin, který je velice oblíbený v posilovnách, a to právě z toho důvodu, že se zaměřuje na hlavní příčiny ukládání tuků, jedná se o spalovač tuků. Samozřejmě, a co si budeme povídat, přátelé, není to o tom tady popíjet sirup a opravdu sedět, jak se říká, sedět na gauči a čekat, že se nějaké výsledky dostaví sami. Tento sirup je opravdu vynikající právě v kombinaci i třeba s nějakým pohybem, což nemusí být úplně cíleně nějaké posilování nebo dejme tomu nějaký opravdu workout, který teda je opravdu, jak se říká, zaměřený na tu vysokou výkonnost, ale opravdu stačí rychlejší chůze, běh a tak dále. Dále tady máme glukomanan, který významně snižuje pocit hladu, jelikož má bobtnavou schopnost a je to právě vynikající prebiotikum, je to právě vysoce kvalitní vláknina, to znamená zase kvalitní potrava pro naše přátelské střevní bakterie, kterou samozřejmě do těch střev potřebujeme dostávat pravidelně a bohužel ze stravy, která v dnešní době není třeba úplně nejkvalitnější, tak takovou to vlákninu mnohdy nejsme schopni do našich střev právě získat. Tak potom tady máme opuncie, vláknina z opuncie je právě úžasná vzhledem ke vstřebávání tuků, protože tato vláknina má vlastně schopnost absorbovat část tuků z potravy. To tedy znamená, že omezuje vstřebávání tuků právě z té potravy a napomáhá redukci hmotnosti. Proto právě i doporučujeme užívat tento sirup společně s jídlem a nebo hned po jídle. Dále tady máme extrakt z chmele, který blokuje enzymy, které jsou nezbytné pro ukládání tuků v těle, normalizuje právě i hladinu inzulínu a glukózy v krvi a snižuje hladinu cholesterolu v krvi, tím pádem vlastně i působí protizánětlivě. A možná jste tuhle informaci ani neměli, neměla jsem ji ani já, než o ní mluvil vlastně pan doktor Ryšávka, ale právě obezita je vždy spojená i s určitou mírou zánětu v těle a zánět právě podporuje tvorbu tukové tkáně, takže zase opět extrakt z chmele v této lahvičce za mě teda rozhodně naprostá topka. Pojďme dále. Tak, pak tady máme mikrobiálně aktivovaný extrakt ze zeleného čaje a zase všechno, co je mikrobiálně aktivované, tak má vlastně ještě několikanásobně navýšený účinek. To znamená, že vlastně získáme z té vlastně aktivní látky ještě mnohonásobně více užitku do našeho těla. A jak se říká pan doktor Ryšávka, opravdu neponechává nic náhodě. Takže tady vlastně máme právě mikrobiálně aktivovaný extrakt ze zeleného čaje, který vlastně snižuje LDL cholesterol, kterému se vlastně přezdívá takzvaný zlý cholesterol. A to právě z toho důvodu, že pokud ho máme v našem těle nebo v naší krvi nadbytek, tak vlastně vede k usazování cholesterolu v cévách a právě i k jejich následnému ucpávání, to znamená díky vlastně užívání extraktu ze zeleného čaje a vlastně máme nižší riziko výskytu kardiovaskulárních onemocnění a také je úžasný na artritidu. No a koenzym Q10, ten určitě mnoho z vás zná, protože to je naprosto perfektní pomocník právě pro výživu našich buněk, našeho těla.
Tak, pak tady máme mikrobiálně aktivovaný ženšen pětilistý a opět mikrobiálně aktivovaný, to znamená mnohonásobně vlastně vyšší vstřebatelnost vlastně všech aktivních látek, který ženšen pětilistý obsahuje. A ženšen pětilistý je bohatý na flavonoidy, které se vlastně vyskytují i v celé řadě rostlin, karotenoidy, polysacharidy a aminokyseliny. To znamená, zde jsou naprosto fenomenální protinádorové účinky a je tam tedy i zvýšená antioxidační aktivita až o 40%, přičemž působí výborně i na podporu mozkové činnosti. Takže podporuje energetický metabolismus a snižuje tak ukládání tuku a právě i snižuje ten chronický zánět, jak jsme se vlastně o něm bavili na tom předchozím slajdu. A tady já vždycky opravdu musím říci, že je to primárně vlastně sirup určený na hobnutí, nicméně těch aktivních složek a vlastně těch možností, které tady vlastně máme, je mnoho, mnohonásobně více. Tak a pojďme dále. Na závěr tady ještě vlastně máme monakolik K. Jedná se o přírodní statin, což je vlastně látka, která inhibuje produkci cholesterolu a tady opravdu vede ke snížení vysoké hladiny cholesterolu v našem těle. Akorát pozor, přátelé, pokud už na vysokou hladinu cholesterolu užíváte statiny, tak zde je potřeba se poradit s vaším ošetřujícím lékařem předtím, vlastně, než nasadíte tento produkt, jelikož jak bych to řekla, tato látka se s těmi chemickými statiny úplně nekamarádí, takže tam je opravdu potřeba se nejdříve poradit s vaším ošetřujícím lékařem, pokud byste vlastně rádi Harmonelosilim nasadili vlastně do, jak bych to řekla, do té vaší každodenní rutiny. No a na závěr tady máme poslední složku a touto je chrom a ta reguluje vlastně, nebo ten reguluje glukózu v krvi, zpomaluje ztrátu vápníku, takže je úžasný na řídnutí kostí a i skvěle ladí psychiku. Takže za mě tenhle ten sirup, přátelé, opravdu řeší, a jak já bych řekla, všechno možné od hlavy až k patě, a já jsem nadšenou uživatelkou už dneska této lahvičky a moc mi chutná, takže určitě doporučuju. Tak, máme tady potom nějaké zvláštních referencí a zpětných vazeb vlastně v našich facebookových skupinách od našich spokojených uživatelů. Ať je to vlastně Jarda Kvarda, který se opravdu dal díky sirupům krásně, já bych to řekla, dokupy, opravdu krásně i zeštíhlel svoji postavu a zapracoval na sobě. Nebo to jsou vlastně i různé prasklinky a vlastně atopické ekzémy vlastně na kůži a tak dále a tak dále. Opravdu těch možností je tady nekonečně mnoho. A jak já vždycky říkám, nejlepší je samozřejmě ta osobní zkušenost, ta vlastní reference, která opravdu tvoří, takže si ji určitě vytvořte, udělejte. Já sama jsem tenkrát, když jsem do Harmonela vstupovala, řešila vlastně plíseň na svých dlaních, která opět je vlastně způsobená nerovnováhou vlastně ve střevě. A musím teda říci, že moje vlastně reference a zpětná vazba byla velice, velice rychlá, jelikož já už po několika dnech vlastně po užívání našich sirupů viděla první výsledky a byla jsem ohromená vlastně, jak rychle ty naše sirupy účinkují. A je to právě i z toho důvodu, že jsou v tekuté formě, jsou ošetřené tou tyndalizací a ta vám opravdu garantuje, přátelé, to, že se všechny aktivní látky opravdu dostanou tam, kam mají, to je do toho tenkého tlustého střeva, kde právě dochází k tomu vstřebávání. Takže za mě je opravdu naprosto, naprosto něco úžasného. Pak tady máme i naprosto úžasnou referenci Ilonky vlastně Vaňkové z mého týmu, která vlastně po covidu nasadila sirupy, nebo vlastně ona už je užívala v průběhu právě i této nemoci a vlastně krásně došlo ke zhuštění vlasů právě díky vlastně těmto našim kouzelným lahvičkám. Dále vlastně tady máme různé i ekzémy a sami vlastně vidíte, že i po užívání vlastně toho fialového probia jsou zde velice, velice rychlé výsledky, takže jak říkám, vyzkoušejte, udělejte si svoji vlastní referenci a jinak my všem děkujeme za sdílení těchto krásných zpětných vazeb a zkušeností. No a přátelé, naší, jak bych to řekla, produktovou řadu uzavírá naprosto fenomenální záležitost vlastně v rámci našich produktů, což je unikátní mikrobiom test a unikátní, protože ve střední Evropě vlastně nemá tato, bych řekla, možnost naprosté obdoby. Je to specialita pana doktora Ryšávky a všech kouzelných mašinek, které opravdu má pouze a jen on vlastně v rámci své laboratoře v Brně a to vlastně v rámci celé střední Evropy. Takže je to opravdu unikátní služba, kterou vlastně máme ve svém portfoliu pouze a jen my, pouze a jen Harmonelo v tom rozsahu, vlastně v kterým je ten mikrobiom test vykonávaný. A co to vlastně je? Mikrobiom test, nebo díky vlastně mikrobiom testu, vy si můžete nechat vlastně vyšetřit vaše střeva a to, v jaké jsou kondici, kdy vlastně mikrobiom test je vyhodnocen na základě odběru právě vzorku z toho vašeho mikrobiomu, kdy vlastně tady odebíráme vzorek ze stolu.
stolice a my vlastně zjistíme pomocí tady toho odběru kondici vašeho střeva, to znamená na kolik procent právě fungují vaše střeva. Dále zjistíme, jaký je váš mikrobiomový věk a tady bych chtěla opravdu poznamenat, že mnohdy jsme velice překvapení výsledky právě i z toho důvodu, že bohužel Česká republika vede, já bych řekla, takovou docela i smutnou statistiku, kdy opravdu my máme to prvenství nebo držíme prvenství, co se vlastně týká karcinomu tenkého tlustého střeva, takže opravdu mnohdy i třeba 30-letý člověk má ten mikrobiomový věk klidně vlastně v rozmezí těch 60 až 70 let, nicméně přátelé, nezoufejte, je určitě skvělé si ty střeva nechat, jak se říká, vyšetřit, abyste právě znali kondici těch vašich střev, protože právě potom díky těm našim vlastně tekutým harmonikám, těm našim terapeutikám, vlastně můžete ty vaše střeva opravdu dát zpátky do té harmonie, do té kondice a snížit ten mikrobiomový věk a klidně se dostat i na mikrobiomový vlastně věk 0 až 1 rok života, to znamená opravdu až na věk toho kojence. Takže já určitě doporučuji tuto službu a jak tady vlastně máme krásně uvedeno, tak na základě analýzy my vám poté právě dáme i to řešení v rámci vlastně těch našich probiotických syrupů, což je právě probiolakto a bify. Takže za mě zase mikrobiom test naprosto unikátní možnost, unikátní záležitost, doporučuji si vyzkoušet a musím i přátelé říct, že i ta cena je naprosto bezkonkurenční, protože jelikož hlavou našeho Infinity týmu je naše úžasná docentka magistra Alešia Gájič, což je vlastně mikrobioložka, tak vlastně tak, když tenkrát ještě před Harmonilem zjišťovala možnosti právě analýzy střev pro opravdu velice, velice malého pacienta, tak alternativa vlastně našeho mikrobiom testu vyšla zhruba 3 až 4x tak vlastně dráže a nebyla ani v tom rozsahu, vlastně, v kterém ten mikrobiom test právě máme my. Takže určitě neváhejte a vyzkoušejte. A my se jdeme podívat dále, protože přátelé, to není všechno. My jste teďka opravdu viděli celé naše portfolio, celý náš sortiment. Nicméně my tady platíme opravdu za doporučení. A tady bych jenom moc ráda řekla, kde vlastně všude my v našich životech doporučujeme něco, co nám funguje, co máme rádi. Ať je to u nás třeba u dám oblíbená řasenka, nebo nějaký oblíbený parfém, šampon a tak dále, nebo když jdeme třeba na, dejme tomu, kvalitní vynikající večeři, třeba i do restaurace, tak kde vlastně všude vlastně poté my doporučíme, ať už ten produkt, nebo právě ten samotný podnik. A teďka, přátelé, ruku na srdce, dostali jste někdy za tuto referenci, kterou vy jste vlastně dali na základě svojí zkušenosti, dostali jste za ní zaplaceno? Tak já se teda přiznám, že ne. A vím, že placené spolupráce většinou fungují pouze pokud jste nějaký youtuber nebo dejme tomu člověk, který tvoří na Instagramu. Nicméně nemusíte být ani youtuber, nemusíte tvořit ani na Instagramu, to bych vás ráda uklidnila, vás všechny, kteří jste se právě vyděsili, protože my tady opravdu platíme za to doporučení, za tu vaší osobní referenci. Takže pojďme se podívat, jaké jsou zde možnosti, protože jak já říkám, ta osobní zkušenost vždycky tvoří a opravdu za ní můžete být i odměněni. Takže pojďme se podívat dále. Já tady ještě jenom mám takový krátký přehled, jelikož firma Harmonello za mě je firma, která opravdu dává aktuální vlastně řešení v té dnešní době, kdy právě řešíme hlavně to naše zdraví, ten náš zdravotní stav. A je to firma, která od začátku svého vzniku je v neustále expanzi, takže v současné době my už máme vlastně zaregistrovaných více než 50 tisíc opravdu uživatelů našich tekutých probiotik, našich tekutých syrupů. Do sítě vlastně bylo vyplaceno v provizích více už jak 200 milionů korun. Počet odeslaných objednávek je zhruba nějakých 150 tisíc, přičemž kumulativní obrat firmy byl teďka vlastně nedávno uveřejněn a byl 330 milionů korun. No a těch lahviček, těch našich tekutých harmonilek, již bylo vlastně vyrobeno více jak 440 tisíc kusů, což je úžasné číslo a je opravdu jenom vidět, kolik lidiček dneska zajímá a vlastně péče o to nejcennější a to je právě to zdraví. Jinak doručujeme do více než 27 vlastně zemí, jak už jsem říkala, v rámci Evropské unie. Tak a teďka, přátelé, je důležitá otázka, zákazník a nebo člen, co si vyberete vy? Pojďme se na to teďka společně podívat. My v rámci Harmonila máme neomezenou akci, a která vlastně je 3 plus 1 lahvička zdarma. Tak, jak jsem vlastně říkala, začínáme na té akci 3 plus 1 lahvička zdarma, kdy vás tento balíček, tento vlastně zvýhodněný balíček, vyjde na necelých 3000 korun, konkrétně 2997 korun nebo 117 euro na Slovensku. Tento balíček je ohodnocen 60 PV body. My se hned podíváme i co ty body vlastně znamenají, anebo v rámci tady toho nejnižšího zvýhodněného balíčku je právě možné si zakoupit ten mikrobiom test a nechat si právě vyšetřit vaše střeva, přičemž tato služba stojí krásných 3000
2990 korun, což na Slovensku je 149 euro a taktéž vlastně je tento produkt ohodnocen 60 body. My se nyní podíváme, co koupí tady toho balíčku získáte. Nejenom zdraví pro sebe, ale i právě ty další možnosti, jak už jsem říkala, vlastně v rámci sdílení té vaší reference. A vy tady získáte vlastně podíl z prvních objednávek, vlastně přímo doporučených členů, přímo doporučených lidiček, takže hned si řekneme, jak to vlastně funguje. Koupí tady toho balíčku, jak jsem říkala, za těch 2997 korun anebo 117 euro, vy se vlastně stáváte členem. Přičemž pokud vlastně doporučíte napřímo nějakému opravdu členu nebo členovi vaší rodiny nebo nějaké vaší kamarádce, kolegovi nebo kolegyně z práce, tak vlastně z té jeho objednávky, pokud i on si zakoupí tento balíček, tak vlastně máte 40% provizi z bodové hodnoty toho balíčku, a to z historicky první objednávky, jelikož 20% provize je tam vždycky. A pokud ten člověk udělá svoji historicky první objednávku, tak ještě firma jako poděkování vám navíc přidá dalších 20% a vlastně provize právě z té bodové hodnoty balíčku navíc, což je v případě té první objednávky 624 korun vlastně hned pro vás, a vy tím pádem můžete mít třeba i ten svůj další příští nákup právě o těch 624 korun levnější. Pokud si ta vaše kamarádka, které napřímo doporučíte tento balíček, udělá objednávku tady toho balíčku znovu, znovu a znovu, tak každá druhá a každá další vlastně objednávka už vždycky vlastně bude 120% provizí. Tak, pojďme dále, přátelé. Pak tady máme vlastně druhý startovací balíček, ten se nazývá Popular a je to vlastně dvakrát tak velký balíček, než je ten první, to znamená, tady už těch lahviček máme 6 plus 2 lahve zdarma, stojí 5994 korun nebo 234 euro a tady už těch výhod zase vlastně získáváte mnohonásobně více a my se pojďme podívat, jaké výhody to jsou. Pokud si zakoupíte tento balíček, kde vlastně máte těch 8 lahviček, to znamená, vyzkoušíte vlastně téměř celé naše portfolio, takže já to určitě i doporučuji, tak vlastně za koupí tady toho balíčku vy získáváte pozici manažera a tento balíček je ohodnocen 120 PV body, když si ho zakoupíte, anebo 250 body, pokud vlastně tento bodový obrat vytvoříte s vaší skupinou. To jsou ty lidičky, vlastně, kterým vy ty harmonika doporučíte a kteří vlastně poté i do budoucna tvoří ten váš tým. Tak a jaké tady máte výhody? Vy nejenom, že máte z těch vašich napřímo vlastně oslovených, přivedených lidiček, to znamená těm, kterým napřímo doporučíte z těch vašich kamarádů, známých, přátel a tak dále, tak jak jsem říkala v tom minulém slajdu, je tady opět 40% provize pro vás bodové hodnoty tady toho balíčku a z té historicky první objednávky a z druhé a každé další objednávky tam zůstává těch 20%, přičemž těch 40% přátelé tady z toho balíčku je 1248 korun nebo 48 euro. To znamená, pokud nazdílíte svoji referenci zkušenost vaší kamarádce, vaše kamarádka objedná tento vyšší balíček, tak vy tam máte zpětně hned tuto provizi. A jinak, co je výhodou vlastně u této pozice, pokud vlastně vy zakoupíte tento vyšší Popular balík s těmi 8 lahvemi, tak vlastně máte poté možnost si provizně sáhnout i na objednávky nebo na provizi z objednávek členů vlastně ve druhé linii. To znamená, pokud vy nasdílíte referenci kamarádce, kamarádka nasdílí svoji kamarádce, tak vlastně vy máte možnost si sáhnout i na objednávku té kamarádky, vaší kamarádky, a to 20% opět z té bodové hodnoty toho balíčku. Tak pojďme dále. Máme tady další vyšší balíček. Tady už těch lahviček máme dohromady 12 plus 4. Tento balíček zvýhodněný se nazývá VIP, stojí 11 998 korun nebo 468 euro. A jak vidíte, tak koupí tady toho balíčku, už tam je zase o něco více výhod a tady už se opravdu dostáváme do té sféry, kdybyste rádi i s Harmonelem opravdu začali i podnikat a začali opravdu i tvořit třeba i to své vlastní podnikání, protože těch výhod je tady opravdu už o něco více. Vy koupí tady toho balíčku a získáte pozici bronzového manažera tady toho VIP balíčku. Tento vlastně balíček je ohodnocen 240 PV body a nebo 500 body se skupinou. To znamená opět, pokud už vlastně tvoříte, už tam je i nějaký tým a vlastně v rámci toho vašeho sdílení, tak pokud vlastně vám ten tým vytvoří těch 500 bodů, tak také dosáhnete na pozici toho bronzového manažera a tím pádem na všechny ty výhody, které jsou vlastně v rámci této pozice obsažené.
A jaké výhody to jsou? Opět tady vlastně máme z těch napřímo oslovených lidiček, těm, kterým právě napřímo vy sdělíte tu vaši referenci, tak tady opět je těch 40% z bodové hodnoty tady toho balíčku z té historicky první objednávky. To znamená, pokud nasdílím zkušenost Janičce a Janička si řekne, no tak já bych potřebovala těch lahviček opravdu více a těch 16 se mi zdá úplně akorát pro potřeby moje a celé mojí rodiny, tak vlastně pokud si Janička zakoupí tento balík, tak vy vlastně máte hned zpětně provizi ve výši 2496 korun a nebo 96 euro. A což si myslím, že už je teda velice, velice zajímavé, protože vlastně mít už skoro vlastně zdarma ten úplně první balíček za 3000 korun, třeba v rámci vašeho dalšího nákupu je více než zajímavé, přátelé, co na to říkáte. Tak, další výhody vlastně, když si zakoupíte tento balíček a vystartujete vlastně s balíčkem VIP, který z vás udělá právě toho bronzového manažera, tak je vlastně to, že zase, když nasdílíte Janičce vaši referenci, Janička zase nasdílí svoji kamarádce, tak opět zde vlastně i z objednávky té Janičky kamarádky máte 20% provizi z jejího nákupu a zase z bodové hodnoty toho balíčku, toho jejího nákupu. No a navíc tady vlastně ještě máme i možnost si sáhnout na provize až do třetí linie. To znamená, pokud ta Janičky kamarádka zase osloví třeba svoji kamarádku, dejme tomu Tamaru, ta si taky vlastně udělá svůj balíček, tak vlastně vy na ten Tamařin balíček saháte vlastně 10% provizí z bodové hodnoty každé objednávky této dámy. A co je naprosto úžasné, tak vlastně od pozice bronzového manažera vy už máte možnost i vlastně čerpat takzvaný carbonus, kdy vlastně firma platí vám za to, že vozíte reklamu na vašem bílém autě, které právě nese ten nádherný harmonelý znak vlastně na svém boku a máte vlastně možnost už si nechat od firmy přispívat i tímto vlastně způsobem. Tak, pojďme dál, přátelé. Máme tady ten nejvyšší balík a tomu už já opravdu říkám za zásobení lahvičkami opravdu celé rodiny, ale zároveň i naprosto fenomenální možnost pro všechny, kteří vlastně chtějí ze startu uchopit tento projekt opravdu i podnikatelsky, protože v rámci Supreme, toho největšího balíku, Supreme balíku, vy nejenom, že opravdu získáváte celkem 24 plus 8 lahví zdarma, ale zároveň tady vlastně máte veškeré vlastně výhody, které je zde možné čerpat v tom základu. Přičemž tento balík je vlastně možné pořídit už od nějakých 18 891 korun, což je nějakých 748 euro. A až vlastně do částky 31 920 korun, což je nějakých 1190 eur, přičemž tady opravdu záleží pouze a jen na vás, jestli si ten balíček tady právě vlastně vyskládáte mikrobiom testy, kdy jich vlastně můžete mít opravdu až 8 těch mikrobiom testů právě v tom balíku. Tím pádem potom ten Supreme balík vyjde na těch 31 920 korun. A nebo je možné si vlastně do toho vašeho Supreme balíku vložit MLM kurz, který vytvořil náš obchodní ředitel Michal Karmazín. A je to vlastně více než 11 hodin vlastně naprosto fenomenálního za mě úžasného materiálu s nekonečně opravdu nabitou hodnotou, kdy vlastně formou 8 videí vy vlastně projdete krok za krokem tady tím naším podnikáním, které za mě je podnikáním opravdu budoucnosti. Síťový marketing je za mě opravdu velice fenomenální možnost toho, jak začít tvořit a opravdu začít i z té nuly, jak já doslova říkám, jako jsem tenkrát začala vlastně já bez jakýchkoliv zkušeností. A za mě to vzdělání má obrovskou hodnotu a my sami ho velice doporučujeme vlastně všem nováčkům, kteří opravdu chtějí uchopit tuto příležitost, jak se říká, zapače si a začít opravdu pořádně krok za krokem. Takže je vlastně možné si do toho Supreme balíku vložit ten MLM kurz a plus vlastně tam ještě získáte navíc 12 lahviček našich syrupů a ten balíček vás poté vyjde na 18 891 korun, což je 748 euro. Na Slovensku. Tak pojďme dále. Co vlastně získáte? Koupí tady toho nejvyššího balíku. Budeme předpokládat, že jste tedy vložili do toho balíku jenom lahvičky, takže jich tam máte celkem 32. Ten balíček vás vyšel na 23 976 korun a tento balík je vlastně ohodnocen 480 PV body, pokud si ho zakoupíte. Pokud byste si chtěli pozici, která se váže tady k tomu balíku, což je vlastně pozice stříbrného silver manažera, a pokud byste si tuto pozici již chtěli vytvořit vlastně z vaší skupinou, tak je potřeba vlastně vytvořit měsíčně 1000 bodů nebo 1000bodový měsíční obrat, abyste získali vlastně všechny ty výhody, které ten Silver Manager nabízí. A jaké výhody to jsou? Tak opět, přátelé, pokud doporučíte vaši referenci zkušenost vlastně vaší kamarádce, známému nebo rodinnému příslušníkovi například, tak tady opět máme tu
úžasnou výhodu, že vlastně z objednávek z té první linie, z těch vámi napřímo oslovených lidiček, je tam právě ta 40% provize z historicky první objednávky z té bodové hodnoty toho balíčku. Dále druhá a každá další objednávka těchto napřímo oslovených členů zůstává vlastně ve výši 20% z té bodové vlastně hodnoty toho balíčku. Dále, jak jsem říkala už v předchozím slajdu, pokud Janička půjde na sdílí svoji kamarádce Tamaře, tak vlastně i vy vlastně z objednávek Tamary vlastně máte možnost čerpat tu provizi ve výši 20% z bodové hodnoty balíčku. No a navíc tady opět máme i tu třetí linii, to znamená, pokud i ta Tamara vlastně nasdílí svoji referenci, zkušenost, dejme tomu také nějaké kamarádce, třeba Tereze, tak vlastně i z objednávek Terezy vy vlastně máte možnost čerpat 10% provizi z bodové hodnoty vlastně objednávek této dámy. Navíc tady máme vlastně už i vyšší karbonus, a to vlastně ve výši 100 eur, takže jak jsem říkala, pokud máte bílé auto, které není starší 5 let a je ještě vlastně polepené těmi našimi krásnými zlatými křídly, tak vlastně zde už i čerpáte vyšší karbonus, a to ve výši vlastně 100 eur měsíčně, a to už si myslím, přátelé, že je velice, velice zajímavé. Tak pojďme dále, protože tady se dostáváme na naprosto pro mě klíčovou výhodu, který vlastně nese tento obchodní balík, a to je vlastně binární systém. Jelikož Harmonello stojí na dvou pilířích, a to je právě ten podílový, první pilíř je vlastně ta podílovka, kdy právě vlastně vy máte nárok na vlastně podíl nebo respektive provizi z vlastně z objednávek těch lidiček ve vašem týmu, a ten druhý pilíř je právě binár, kdy vy vlastně máte možnost si sáhnout, co se týče vlastně provizně, až do neomezené hloubky. Zde opravdu nejsme nějak omezení, a právě od toho stříbrného silver manažera, ať už koupí tady toho supreme balíku, nebo právě vykvalifikováním se na tu pozici, 1000bodovým obratem každý měsíc s vaší skupinou, vlastně máte možnost čerpat i tuto za mě naprosto fenomenální výhodu, kterou je právě binár. Tak pojďme dále, přátelé. A tady vlastně máme ještě krásně shrnuté veškeré výhody, které právě firma Harmonello nabízí. Ať jak už jsem říkala, je to za historicky první objednávku a vlastně máme napřímo přivedených oslovených členů a dalších extra 20% a vlastně provize pro vás z bodové hodnoty balíčku. A tak dále vlastně tady máme právě z té první linie s vámi napřímo oslovených kontaktů vždycky na vždycky 20% provizi. Od pozici manažer, to je vlastně ten druhý vyšší balík, ten populár, vlastně máme i z druhé generace, to je vlastně z přátel našich přátel, 20% provizi už navždy vlastně z jejich vlastně objednávek. Od pozice bronz, to byl ten vyšší VIP balík, je tady vlastně možnost si i do té třetí generace, to znamená z přátel našich přátel, mít ještě i 10% provizi. No a od té právě silver pozice, od toho silver manažera, tady vlastně máme i ten nekonečný binár, který je tady právě znázorněn tím symbolem toho nekonečna. No a poté tady máme další velice zajímavé bonusy, které se už tedy váží k těm vyšším pozicím, které už jsou, přátelé, opravdu o té vaší práci s tím vaším týmem a o tom opravdu sdílení dále a dále a dále, jak já říkám, toho, co tady vlastně my máme k dispozici, kdy vlastně od pozice gold manažera, což je vlastně 2500 bodů měsíčně s celým vaším týmem, vy vlastně získáváte k tomu bináru ještě navíc i matching bonus, což je vlastně další možnost provize, a to až do výše 100% vlastně z vašich lidiček v tom vašem týmu, a je to vlastně ve chvíli, kdy ten binár jim pomáháte stavět, jim vlastně pomáháte budovat, tak vlastně za to jste odměňováni. Poté vlastně dále od pozici platinového manažera, což už je 5000 bodů měsíčně se skupinou. Tady vlastně jsou další výhody, a to jsou takzvané cash bonusy, kdy právě za vytvoření této pozice s celým vaším týmem vám vlastně firma ještě jednorázově vyplatí právě cash bonus, a ten vlastně je od 500 euro za dosažení této pozice až 250 tisíc eur za dosažení té úplně nejvyšší pozice, která je v Harmonello možná. No a jinak, jak jsem říkala, je tady i ten úžasný karbonus. Já sama vlastně Harmonello auto mám, a ten karbonus tady začíná na těch 50 eurech a končí až na 600 eurech každý měsíc, což je, přátelé, za mě naprosto fenomenální možnost. Vám vlastně firma může opravdu přispět buď na
plnou nádrž ve vašem autě nebo klidně i na celý leasing. Takže pojďme dále. Jak jsem říkala, ten matching bonus, který startuje od pozice Gold Manažera, kdy od této pozice navštěvujete vlastně i laboratoře v Brně, stáváte se pravidelným účastníkem i našich vlastně porad pro Harmonello vedoucí, jelikož naše firma nám dává i tu možnost se spolupodílet vlastně na vedení firmy, na neustálém opravdu vylepšování a zlepšování a posouvání vlastně té naší vize ještě mnohem, mnohem, mnohem dále, tak vlastně tady máte možnost čerpat ten matching bonus až do výše 100%. No a jak jsem říkala, je tady ten cash bonus a vlastně já, když jsem získala pozici dvojitého diamantového manažera, tak to samozřejmě patří obrovské poděkování celému mému úžasnému týmu, tak jsem právě získala cash bonus ve výši 2 500 euro. A ano, i takovéhle možnosti tady jsou, přátelé, možné právě třeba i pro maminku na mateřské dovolené, takže z toho se přiznám, že do dneška jsem naprosto, jak bych to řekla, no neskutečně vděčná, že takové možnosti tady máme. Tak, pak tady máme i ten karbonus, tady vlastně vidíte naší Ališku Gájič, kterou jsem už zmiňovala dříve, ta vlastně třeba aktuálně pobírá 350 euro měsíčně na svého bílého mazlíka Harmonellího. No a jinak tady máme i Harmonello dovolenou, přátelé, takže za naší, jak já bych řekla, celoroční péči, za tu celoroční energii, kterou my opravdu dáváme všem našim, jak bych to řekla, přátelům, rodině, známým a vlastně všem, kteří si zaslouží tu informaci o tom vlastně, jak pečovat o svoje zdraví, jak ozdravit vlastně i ty svoje peněženky, tak ty nejšikovnější z nás poté vlastně mají možnost letět i s Harmonellem na dovolenou. My letos letíme do Dominikánské republiky a odlétáme vlastně už teďka vlastně příští víkend, já pravděpodobně v neděli, pevně v to věřím, budu sedět už v letadle i s dalšími 69 parťáky, kteří se také vykvalifikovali na tady tu Harmonello dovolenou a tady vlastně vidíte snímky z Mexika, kde vlastně se Harmonello dovolená konala minulý rok. Takže tady tak dnes ještě pár snímků vám jenom ukážu. No a tady právě potom i vidíte vlastně, jaké jsou podmínky pro vykvalifikování se na tu dovolenou, kde je to právě o tom získat a vytvořit s celým vaším týmem 30-tisícový bodový obrat v první až třetí linii a v těch startovacích balíčcích, které jsme vlastně už zmiňovali předtím. No a jinak, přátelé, pojďme to, jak se říká, podtrhnout a opravdu sečíst za 2 a čtvrt roku, co působíme tady na našem trhu a nejenom na našem trhu, ale opravdu i na tom slovenském a i na těch teda trzích v rámci celé Evropské unie. V současné době se opravdu nachází v naší Harmonellí síni slávy už více než 37 korunových milionářů, což je za mě něco naprosto úžasného za tak velice krátkou dobu a já se ptám, jestli tady mezi námi dneska je třeba i další budoucí korunový milionář. No, necháme se překvapit. Jinak diamantových manažerů v současné době má naše firma již 52 a zase musím tedy opravdu říci naprosto fenomenální výsledky. Já smekám před všemi kolegy, kteří opravdu posouvají tu myšlenku té harmonie a ozdravování opravdu těch našich střevních mikrobiomů dále do toho celého světa a kteří opravdu pečují o všechny lidičky ve svém týmu, protože já sama ze své pozice musím říci, že už zatím je samozřejmě nějaká práce. No a jinak naše silnice již není brázdí. 95 těchto vlastně našich bílých harmonelých autíček a tady krásně vidíme. A tak děkuju, Peťo. Peťa mi krásně teďka doplnil. Peťa Beneda, tím toho moc zdravím. Sám má krásného Mercedesa, že těch aut už dneska máme 99, což je za mě úplně úžasné. Podívejte se, kam jsme se až, nebo kam jsme se jako firma za 2 a čtvrt roku opravdu dostali. Tak, pojďme dále. Tady vlastně máme, musím říct, nějaké naše milionáře a já mám tady tu čest vám vlastně ukázat korunovou milionářku Teresku Houškovou, která je mojí sponzorkou, která mě vlastně do Harmonella přivedla a hned vlastně vedle ní je náš milovaný kolega našeho Infinity týmu Radek Malovaný, což je naše IT podpora, takže to jsou vlastně přátelé, kteří si právě díky Harmonellu už přivydělali více jak 1 000 000 korun a zatím vším je opravdu spoustu ozdravených střevních mikrobiomů. A potom tady vidíme teďka i nově 2 milionovou Helenku Zavadilovou, která je naprosto úžasná, velice laskavá bytost a tvůrkyně vlastně knih a svých vlastně karet a taky vlastně posouvá tuto myšlenku dále a díky tomu si už vydělala vlastně krásných 2 miliony korun. No a teďka tady máme vlastně mezi námi i manželské páry a kým, jak se říká,
to odstartovat, než právě manželi černými, takže já tímto moc zdravím, ty už si přivydělali vlastně krásné 3 miliony korun. No a v neposlední řadě tady vlastně máme i Noskovi, a to Ivetku Noskovou a jejího syna Pavla Noska, ty už si přivydělali více než 7 milionů korun. Pavla, nebo Pavel s Ivetkou už se dneska opravdu starají o veliký, veliký, veliký tým, který tady krásně v harmonolo s námi taky tvoří. No a jinak tady máme naší Ališku Gajč s manželem, a ty už si také přivydělali více jak 7 milionů korun a zase, jak říkám, zatím všim je opravdu spoustu péče a spoustu ozdravených těl. No a přátelé, já bych šla úplně na tu topku, na ten úplný vrchol, protože tady je krásně vidět, že opravdu pokud jste velice šikovní a aktivní a nenecháváte si tuto myšlenku pro sebe a opravdu sdílíte dále, tak si můžete dokonce přivydělat do rodiny i více než samotný obchodní ředitel naší firmy, kterým je právě Michal Karmazín, který se tedy přivydělal již více jak 18 milionů korun, ale tady vlastně, jak vidíte, tak Petr Beneda s Aničkou Benedovou, což jsou za mě naprosto fenomenální a inspirativní lídři, které mám tu čest následovat, jelikož jsem součástí jejich týmu, tak ty si přivydělali vlastně již více než 21 milionů korun. Já jsem dneska dostala od Peti opravdu čerstvou informaci, že už těch milionů je dokonce 22, což teda musím říci, že teda z jejich pozice pravdu důchodců, kteří na to v žádném případě nevypadají, je něco naprosto fenomenálního. Takže Petio s Janou, já vám tady tím způsobem chci takhle veřejně pogratulovat, protože za mě je to uchvatná práce a jste obrovskou inspirací a my za vás všichni moc děkujeme. No a přátelé, vy se můžete sami podívat do toho našeho harmonelího klubu milionářů, můžete se podívat i do Síně slávy, abyste viděli, že opravdu každý z vás může být dneska tam, kde jsou tito zmínění úspěšní. Já sama jsem začínala od naprosté nuly, jak já musím říci, vlastně v době, kdy to vypadalo, že naše podnikání skončilo, tak my jsme se právě s tou mojí partiačkou Tereskou Houškovou rozhodli opravdu uchopit tuto fenomenální příležitost za pačesy a rozhodně jsme si ji teda nemohli nechat pro sebe a opravdu jsme tvořili a sdíleli dále. A začali tvořit a budovat ty naše týmy, za které jsme neskutečně vděční a jsme dneska tam, kde jsme. A já bych vám jenom tady tím způsobem chtěla říci, že tam můžete být také. No a abych ještě nezapomněla, my máme totiž naprosto skvělý systém. Protože to byste řekli na to, kdybyste mohli a vlastně tím, že si koupíte lahvičky, i vlastně okamžitě mít svůj vlastní e-shop, své vlastní webové záchytové stránky a tím pádem představení celého tady toho úžasného konceptu mít vlastně vždycky po ruce. To znamená získat svůj vlastní unikátní link, který vlastně můžete nazdílet všem svým známým, přátelům, kamarádům, kolegům, kolegyním v práci a tady tou vlastně jednoduchou formou opravdu posouvat tu myšlenku a vlastně dále. Takže pojďme opravdu dále a tady vlastně máte ještě možnost i vidět, že máme i na těch našich vlastních záchytových stránkách i globální prezentaci, kde vlastně ve více než 13 jazykových mutacích my opět vlastně máme i to usnadnění, že můžeme vlastně posouvat tuto myšlenku právě i kamkoliv po celé Evropské unii, což teda za mě je obrovská vděčnost. A tady bych chtěla i smeknout Michalovi Karmazínovi a potažmo celému IT naší firmy, kteří opravdu neustále vymýšlejí novinky a vychytávky, ať už v rámci našeho vlastního systému nebo právě těch našich vlastních a opravdu zákaznických vlastně, nebo těch našich vlastních záchytových stránek. No a jak jsem říkala, je tady opravdu vymakaný systém. Toto je naše office, kterou vy vlastně nosíte sebou všude ve svém telefonu. A tady musím teda říct, že takovéto úsloví podnikání z jakéhokoliv místa na světě opravdu získává ten pravý rozměr, jelikož opravdu vy jste vlastně schopni v rámci vašeho telefonu obsloužit celou vaši kancelář a tím pádem i celý váš tým, vlastně, který krásně přehledně v té vaší office vidíte i veškeré vlastně objednávky, které se udějí vlastně v té vaší kanceláři. Takže opět smekám obrovsky celému týmu, celému IT, protože za mě ten systém je teda úžasný. No a přátelé, nás čeká 2. dubna, už to je, jak se říká, za dveřmi, naše další Harmonelí akademie, která bude virtuální, je to teda zatím ještě stále online právě z důvodu té doby covidí a z důvodu nějakých nařízení, takže opravdu se máme zase možnost těšit vlastně na tuto akademii, já se na ní neskutečně moc těším, jelikož tady se vždycky dozvíme ty nejaktuálnější informace od vedení vlastně firmy, od pana doktora Ryšávky, který vždycky přijde s naprosto úžasnou, fenomenální prezentací. Dokonce to vypadá, že na této akademii bude i slavnostně odhaleno a představeno naše nové Harmonolo kolostrum. Takže přátelé, určitě neváhejte a k vašim lahvičkám si do košíku přidejte i v e-shopu, v sekci event, i vaši vstupenku, váš tiket na tady tu akademii, přičemž vlastně každý měsíc
se ten lístek na tu akademii cenově navyšuje, nicméně já doporučuji zakoupit, protože to je pro mě vždycky nekonečná inspirace a já dokonce na této akademii budu živě vystupovat, jakožto nově vykvalifikovaná pozice. Já se tam moc těším na všechny nové lidičky, na všechny nové tváře a také na celé zázemí firmy. Tak přátelé, tady vlastně jenom vidíte část našeho Infinity týmu, tady právě i s Petrem Benedou vedle naší Aleši po levé straně a s Michalem Karmazínem, právě fotka z jedné z proběhlých akademií, takže taková jenom vzpomínka a vlastně na to, na tu akademii, kde se právě členové našeho týmu účastnili. No a jinak samozřejmě nezapomeňte pozvat a zvát pravidelně všechny lidičky, kteří by opravdu měli slyšet tyto informace na naše pravidelné nedělní živé webináře, stejně jako byl ten dnešní, který se pravidelně vždycky koná v 8:30 večer právě na webových adresách www.prezentacenanetu.cz a pro naše kolegy a přátelé ze Slovenska na www.prezentacenanet.sk. Takže tak. A pokud vám nevyhovuje čas, pokud nestíháte, i to se samozřejmě může stát, tak vždycky na odkazu harmonolo.com/záznam najdete vlastně i záznam tohoto vysílání. No a přátelé, na závěr, co je tady to největší riziko? Co když tu naši hlavu a ty její dedukce můžeme opravdu, jak se říká, zahodit za tu hlavu? A co když nemůžeme nic ztratit, ale můžeme opravdu jenom získat? Protože já říkám vždycky, že vlastně v rámci harmonela my nic nemusíme, ale mnoho toho můžeme. A vždycky to závisí pouze a jen na té naší osobní volbě, co všechno si pro sebe vybereme a co všechno vlastně zahrneme do toho našeho života. A věřte mi, že ani mě by před tím rokem a půl, když jsem se do toho harmonela připojila, nenapadlo, že tady dneska budu takto vysílat, takto naživo a jakožto maminka vlastně na mateřské dovolené a budu vlastně jedním opravdu top lídru této společnosti. Takže za mě nekonečná vděčnost za ty možnosti, které tady opravdu máme a vlastní zkušenost přátelé je vždycky ta nejcennější. Takže já vám doporučuji si udělat svoji vlastní osobní zkušenost, vyzkoušet si naše produkty a prostě jít do toho naplno. Takže uvidíte sami, co všechno je tady možné a tady bych ještě jenom ráda řekla, že když se můžeme ještě navíc rozhodnout, si opravdu jít plnit ty svoje sny a opravdu můžeme pravidelně vystupovat z té naší komfortní zóny, třeba stejně jako já dneska a opravdu vyjít ven z těch našich, jak já tomu mnohdy říkám, krabic z těch komfortních zón a opravdu můžeme jít až tam, kde se plní ty naše sny a přátelé, to mi věřte, to je vždycky až za hranicí té komfortní zóny a pokud tady dneska můžu vysílat já, tak mi věřte, že tady jednou můžete vysílat právě třeba i vy a já se moc těším na další kolegy z našich řad, kteří se opravdu ujmou i této nedělní živé prezentace a půjdou do toho. Takže takhle, přátelé, za mě tady vlastně ještě jenom vidíte snímek našeho nekonečného Infinity týmu. Děláme si pravidelná setkání a těšíme se, kdo další rozšíří řady nejenom našeho Infinity týmu, ale potažmo celé firmy. No a já tady mám pro vás, pro všechny, ještě jednu otázku na závěr. A přátelé, o kolik více si můžeme dovolit růst naproti té době, a opravdu ve které nyní žijeme? A co když je to opravdu pouze a jen o té volbě? Co když nemusíme podléhat tomu trendu vlastně té dnešní doby, ale opravdu můžeme, stejně jako ta naše firma, která neustále expanduje, tak co když můžeme právě i my společně s ní? A nadarmo náš obchodní ředitel Michal Karmazín říká, že jsme ve správný čas na správném místě, protože naše firma opravdu a chce jít do světa, přátelé, my budeme expandovat i na světové trhy a tomu věřím, že to bude v blízké budoucnosti a vy opravdu máte možnost být s námi u toho startu, takže na co ještě čekáte, přátelé, pojďte s námi společně do toho, já vám moc děkuji za pozornost, pojďte společně s námi harmonizovat tento svět a udělejme tady z toho opravdu světa takové místo, kde bychom si všichni přáli a chtěli žít a samozřejmě, kde bychom chtěli, aby i vyrůstali naše děti, takže pojďme společně harmonizovat tento svět. Já moc děkuju, zdravím vás tady s celou svojí rodinou a přeju všem naprosto krásný zbytek nedělního večera. Mějte se moc krásně, přátelé, a já všem moc děkuju za pozornost. Já se s vámi loučím, děkuji.